Ahoj, já jsem Stejk, vítám vás u dalšího týdenního vlogu a rozhodl jsem se, že začnu točit dneska na Valentína zrovna v momentě, kdy mi táta má přivést ten nádherný obraz, o kterém jsme se bavili v minulých týdenních vlozích. Šlo vlastně o to, že táta si vymyslel nějakou soutěž, kdy tam dal všechny obrazy, které jsem mu já koupil, a ten, kdo bude mít nejvíc 1000 lajků, tak ten mě bude měsíc viset tady na chodbě. 3, 2, 1... Já jsem dobrý. Kdo to asi může být? Hilda. Guten Tag. Jsem tady dobře. U Jakuba, Stejka a Martiny. To je tak strašný obraz. Tak jsem se přišla na měsíc k vám pověsit. Máte nádhera. Tak mě pojď ukázat, kde budu vyset. Tak pojď. Musí to být nějaký pěkný světlý místečko. No to je tady, no. Abych všechno viděla, to víš. Táta mě pověsil do sklepa, tam byla tma. Jediný, koho vidím, tak je Garfield. No však se neboj. Jdeme to pověsit. No, to jsem celý nadšenej. Tak. Ukáž, jak tady bude krásně zdobit můj chodbu, můj byt. No ježiš, no to je nádhera. Jak to sedí. Všimněte si, že vypadá úplně stejně jako Bender. No je. Ještě ten rám nádherný. No, to jsem celý šťastný. No ne, tak teď oficiálně jsem předal pravnučku Hildu Jakubovi. Dneska je 14. února, je svatý Valentín, tak doufám, že se do ní nezamiluje. Doufám. A bude mu tady viset do 14. března. Takže 14. března jí má povoleno sundat. A jak jsme se dohodli, takže v každém týdenním vlogu udělá krásný záběr na Hildu, ano, na pravnučku, aby to bylo vidět, že ji nesundává, že se tady nachází a že tady visí. Ano, jenže Stejka nikdo nepodělá. Takže tati, já vím, že jsi musel rozloučit s tím obrazem, já vím, že je krásný a že teďka tam máš volný hřebíček, takže já jsem se rozhodl, že ti taky dám jeden obraz, aby ti bylo líto, že jdeš domů s prázdnou, takže tady ho máš. No to je další umělecký zkoušek. Takže je to normálně 3D obraz, jo, koukám. Tady jsou koně, tady je nějaký chrám, tady máš i stromečky. Já si myslím, že jako i takový do kapsy, že se ti tam vejde určitě hezky. To je hezká kompenzace. Takže to je můj dárek zase pro tebe k Valentínu. Tak já ti moc děkuji teda, moc děkuji. Táta odjel, mám jí tady už 2 hodiny a už teď ji nesnáším. Jinak dneska mě den začal úplně suprově. Nějak jsem nabitej tou pozitivní náladou. Není to z toho důvodu, že bych stával 6 ráno, i když jsem stával 6 ráno, a vez babičku k doktorovi, ale spíš co se dělo potom, protože jsem měl Martě k Valentínu zařídit nějaký dárky, nějaký věcičky, a když jsem jel domů, tak tam zrovna šla nějaká třída, nevím, co to bylo za třídu, asi nějaká 7, 8, a já jsem jim teda zastavil, protože chtěli přijít na přechodu, tak jako šli, a teďka za chvilku se jeden tak jako podíval na to auto, teď se podíval dovnitř přes to přední sklo a úplně takový šel a takže mě to strašně potěšilo, začal mávat, tak jsem na ně mával taky, pak se to tam asi nějak řekli, už i na přechodu, tak jsem zamával všem. A teď jsem objížděl ten kruháč a třetím výjezdem jsem chtěl jít domů a oni přicházeli i ten druhý přechod, tak ještě jsem je teda nechal znova projít, ještě jsem teda všem zamával a strašně mi to zvedlo náladu, že to bylo takový příjemný hnedka po ránu, že prostě někomu můžete udělat jenom blbou přítomností, jim prostě můžete udělat radost, což je super. Trošku jsem se zbláznil, Martě jsem koupil tuto obrovskou růži, nebo obrovský puget růží. Jsou to harlekin růže, pod tím jsou ještě nějaký drobnosti. A já jsem si tak říkal, proč jsem vlastně koupil takhle velkou kytku, tak je to z toho důvodu, že já jako na kytky moc nejsem. Předpokládám, že asi jako většina chlapů bereme kytku takovou, já nevím jak to říct, protože ženský to myšlení prostě třeba nechápou u chlapů, ale chlapi kytku prostě berou jinak než holky. Chlapi to berou tak, jako je to věc, která za pár dní nebo týdnů uschne a pak se vyhodí. A tudíž je podle chlapské logiky nepotřebná. I když holky to mají jinak, prostě těm to udělá radost, je to kytička, je od srdce prostě daná a je taková jakoby, já nevím jak to říct, já jako nedokážu se úplně vžít do holky, nejsem kotletka, takhle. Chlapi, kupte holkám kytku, i třeba jen tak, teda aby to nedopadlo tak jako v jednom starém seriálu, kde týpeček jen tak koupil holce kytku a toho začala a celá její rodina podezírat z nevěry, protože normálně chlapi kytky prostě nekupujou. A já jsem si řekl, že když jsem Martě za ty 2 roky koupil kytku jenom 2krát, tak by to chtělo napravit něčím pořádným. No, to by bylo k Valentínu, já vím, že ho hodně lidí neslaví, protože si myslí, že to je americký svátek, i když Valentín je ve skutečnosti, myslím, že římský svátek. Když už teda lidi nechtějí slavit americký svátky, tak 1. května svátek práce je taky americký svátek. To máme zrovna státní svátek. Já myslím, že kdyby se uzákonil, že Valentín bude státní svátek, nebo den potom, protože většinou na Valentín začíná Liga mistrů, chlapi, tak by to všichni brali trošku jinak. Každopádně, já teďka zrovna stříhám Gladiator Challenge. Podle mýho přesvědčení si myslím, že už jsem ho vydal, protože dneska je úterý, já ho chci vydat ve čtvrtek, snad to stíhám v pohodě. A zítra mě čeká cesta do Prahy za dalšíma youtuberama, protože budeme řešit YouTubering. Jelikož se to blíží, za chvilku je duben, za chvilku je květen, takže už trošku jakoby musíme plánovat, co tam budeme dělat a co budeme mít v našich stánkách. Černé historky jsem od Marty dostal kolem týmu. Co mi tím chce asi naznačit? Nic. Že zemřu brzy? Ne, rukou meče? Ale jsme historický. Když jsme se teď zamilovali ty historické seriály, tak mě napadlo, že fakt, to bylo fajn mít černé historky. To je pravda, to bych vám chtěl poděkovat, protože jste mi psali do komentářů různý jakoby, ty historické seriály a byl tam hodněkrát zmiňovaný ten Pacifik, takže až dokoukáme Spartaka, tak se určitě budeme dívat na to. A ještě jsem od Marti dostal jednu věcičku, to je tohle, to je, bude z toho půlmetrový LED model Big Benu a jsou to 3D pucle, takže to budeme skládat. A jsem na to hodně zvědavý, děkuji miláčku. Já jsem nadšená. Dostala jsem obrovskou kytičku. Jsem říkal, no, že ve videu, že jsem ti moc kytky nedával, no, že tohle je třetí asi za tu dobu, co jsme spolu, ty 2,5 roku. Jo, řekla bych, že první jsi dostala, když jsem přijel k vašim, to dostala ty a mamka kytku. Jo, to jsme dostali od je. A druhou dostala loni na narozky nebo na Valentína asi, víc? No, zhruba. Asi. Když nepočítám teda, když jsme byli na svatbě, tak Martě dostala kytičku. Ale to jsem nedostala od Kuby. Ty jsi dostala kytek, když si to tak vezme. Ale to nebylo od tebe. A nebylo, no. Dobře, no. Jo, tu rušičku tady, jak jsem s ním vyfocená na Instagramu, tak to jsou ty dvě kytky. No a dostala jsem Mino a Rafaelo, protože to mám ráda. Miluje Rafaelo. Akorát potom roste zadek. To mě nevadí. Já mám rád velký zadky. Jdeme skládat pucle. Ano. 28 dílků, prej to trvá 2 hodiny. 28 dílků nemůže trvat 2 hodiny. Tohle to bude asi nějaká podložka s těma ledkama, bez baterek. A tady jsou nějaký dílky ve 4 asi různých vrstvách. A tady bude asi nějaký plánek, čínsky. A co je tohle? To jsou nějaký světla další. Zjistíme. Největší voser tam je vyloupávat tyhle ty malé částečky. Takže už chápu, že to je na 2 hodiny. Co se bojím, že tomu ublížím, tyjo. Já jsem dřív dělal letadla, dřív jsem stavěl modely letadel, ale dřevo je dřevo, papír je papír, no. Ladadí, ladadů, ladadám. Ladadí, ladadů, ladadám. Takový hoken to musí mít. Houdem. Takhle tam musím dát cenzoru, Spartakus, že? Každopádně už to mám všechno hotový tady to, teď už to jenom poskládat dohromady, tohle je to odpadní materiál. OK, bude to možná těžší, než jsem si myslel. Dobře to vypadá. Takhle to vypadá sestavený, je to naprosto libový, ten podstavec mění i barvy, takže Mací, děkuji. Dej pusu, kamaře. Ne. Dej pusu, kamaře. Houdím. Líbovka. Máme středu, tam mi teda vůbec nezačala tak dobře jako včerejšek, jak jsem vám psal, protože první věc, co se stala, tak v noci na nás spadla gárniš se záclonama, takže to byl docela takový velký šok, budu ji tam muset přidělat. Někdo to evidentně poslal ohledně toho tmelu a ohledně dalších věcí, protože normálně, když se na to podíváte pořádně, tak je to prostě venku ze zdi. To samé na druhé straně. Takže když vás ve 2 ráno praští do palice takovýhle velký dřevo, tak to není nic příjemného. A druhá věc, dopoledne mě chytly zuby. Já nevím, asi moudráky nebo něco, prostě to začalo strašně bolet, tak jsem musel jít k doktorovi a pravděpodobně mě to budou trhat, takže to jsem úplně z toho celý nadšenej. Jako pamatuju si, když to trhali sestřence a vím, že pak měla tu pusu takhle nateklou a nebylo to nic moc, tak já doufám, že to vezmu trošku líp. A teďka ještě pojedu jednou k doktorovi, ale ne já, ale povezu tam babičku a budu se brát svý 2 malý bratránky, tak Vojtu, toho znáte z některých videí, a ještě Kubíka, tak zkusím něco natočit a doufám, že nebudu stydlivý a nechaj se. Teď zavřeš pusu, viď? Když nenatáčím, tak meleš. Jak bylo ve škole, Vojto? Dobrý. A školce to bylo taky dobrý. Jo, co jste tam dělali? Dělali jsme tam ptací budku. My jsme ji malovali a balovili. Jo, takhle. Takže pro ptáčky. A to bylo z lahve od mlíka. Jo, z lahve od mlíka. Jo, to byla kamera. Dík. Co Kubíčku, máš ve školce nějakou holku, která se ti líbí? No, jedna z paních učitelek. Jo, pozor, paní učitelka, pán je na starší. Ale jsou tam dvě. Jak se jmenujou? Mirka a Terezka. Jo, Mirka a Terezka, jo, ty kanče. A co ty, Vojto, nějaká holčina ve škole, co se ti líbí? Dvě. Dvě? Jedna vždycky, když jí řeknu, mám ti rád, tak vždycky dostanu to, vždycky musím zdrhat, že by mi nabančila. Ježiši. Takže ty řekneš holce, že jí máš rád, tam na těch se jednou praštit, no. Jo? Ty to si nepamatuju, kdy naposled jsem já od holky dostal facku nebo něco, když jsem něco provedl, asi taky na základce. Ona právě, že ona počkej Vojto a oni mě po třídě. No, to byla taková dominantní slečna, když si ji pak vybereš do budoucna, tak až si vyděláš nějaký prachy v práci, tak ji to budeš muset dát a ona ti pak dá příděl, až bys chtěl jít do hospody na pivo, víš? A ta druhá, co jsi říkal, ta druhá holka, co se ti líbí? Tak ta o tom ani neví. Jo, ta o tom neví. A jak se jmenujou? Jasmínka, ta vždycky a ta druhá Nelinka. Jo, Nelinka a Jasmínka, aha, tak to jo. To je roztomilý. Hodně roztomilý. Jo, no vidíš, i Kubík ti řekl, že to je roztomilý. Nechceš to té Nelince třeba někdy říct, že se ti líbí? Třeba se jí taky líbíš. Ale to by asi dopadlo stejně, jak s Jasmínkou. Myslíš? Hele, tak si počkej třeba tak do 6. třídy a v 6. třídě jim to řekni a uvidíš. Nebo, hele, když jim to řekneš v 9, tak to bude úplná pohodička. To už tě nebude honit po třídě s rukou nahoře. Pěstí nahoru. No přesně to jsem myslel, Kubíku, přesně to jsem myslel. Pěstí nahoru a dolů. Nahoru a dolů, ano, a ruku tak v pěst by mohla mít taky, to je taky možnost. Ach, ty nevinné děti. To je hezký, že to vnímají takhle. Je to skoro srandovní. Skoro srandovní to je? Jo, to taky někteří říkají, no, že moje videa jsou skoro srandovní. Skoro. Skoro. Aspoň tak je skoro. Tak upřímnost. Co ty tady furt šmejdíš? Vy tady kluci něco hledáte, ale já tady pro vás nic nemám. A co je tady v tom kastlíku? Tam je bordel. Se můžeme podívat, co tam je, já nevím, co tam je. Je tady kabel od telefonu, je tady pytlík, ten vyhodím, pak tady mám, hele, obal na telefon. Tak mi ho půjč, já ho hodím do toho, jak se jmenuje? Odpadkový koš? No, tady máme toho popelník, tam jsou ano, děkuji, ty jsi tak hodný, že mi tady děláš pořádek. Dál už tam jsou jenom nějaký ubrovsky na čištění prachu, který jsem ještě ani nepoužil, protože to mám zasilněný od toho prachu úplně celý. Maminka mi říkala, zase mě tatínek se školky vysvadne a budu k mýmu brachovi Feldovi. Jo. A kdyby si chtěl Felda hrát, tak se s ním budu hrát. Tak to jo. A kolik ti vůbec je? 5. 5 ti jo, takže příští rok už půjdeš do školy? No. V září? Budeš jak Vojta, ten chodí, Vojto, ty chodíš do druhý, viď? Jo, správně bych měl do 3. A jak to, že chodíš do druhý? Měl jsem odklad. Jo, to jsme měli všichni, já s bráchou jsme propadli ve školce. Já nepropad, měl jsem jenom odklad. Ne, ty jsi propad ve školce, Vojto. Nepropad. Ty se třeba zalíbíš takhle paním učitelkám, to je svager. A něco napadá. Co tě napadá? Pendolino je kladčí. Ale já chtěl ale rychlejší na Slow Express. Jo, takže ty jsi takový recenzent vlaku, jo? Takže tu říkáme jenom žluťák. Žluťák. A který z těch 3 je nejlepší, Kubíku? Nejlepší jsou v technici. Jo, takže vlaky jsou obecně nejlepší. Jo. Vidíte, dopravci, tady máte takový nezávislý porovnání od nezávislého člověka, jestli je lepší Český dráhy, Leo Express, anebo žlutej. Já myslím, že jsi jim pomohl teďka. To je jediný člověk v republice, který nenadává na České dráhy. Tak a u konce ahoj. Ahoj. To mám docela dobře vychytaný to světlo. Máme čtvrtek, já jsem se rozhodl, že mýho mazlíčka teďka pojedu umejt a to z toho důvodu, že jsem si nebyl celou zimu, protože všude byl sníh, ale jak vidno, tak teď asi plus 10 stupňů, počasí se nějak začalo zpomatovávat, i když jako furt je únor, furt je ještě zima, ale už to bylo fakt strašně špinavý, takže jsem se rozhodl, že už je jako nejvyšší čas. přijde mi zvláštní, že třeba loni na podzim, když jsem jezdil si mít pravidelně, řekněme, každých 14 dní to auto, protože je to první auto, takže z toho máte úplně takový jiný pocit, tak byly ty myčky vždycky prázdné a teď tady jsou fronty. Poprvé jsem teda zažil frontu na myčku na Štědrý den, někdy dopoledne, kdy prostě tady byly asi 6 aut v každý řadě, což bylo šílený. Já jsem se teda na to vykašlal a jel jsem domů, ale když jsem zasjel pak ve 4 odpoledne, tak zas bylo prázdno. Já teďka točím na parkovišti, protože jsem nechtěl jakoby zabraňovat dalším lidem, aby si mohli mít auta, protože jsem předpokládal, že tam nikdo nebude a doufal jsem, že když budu tady, tak tady bude prázdno a budu tady mít klid, protože já jsem hrozně stydlivý člověk, jak vidíte. Tak klid tady není a paní se kouká, jaký krásně natáčím. No jo, seš ve videu, baby. Jestli to je vaše nějaká babička nebo teta, tak mi to můžete napsat do komentářů. Jestli jste byla ve čtvrtek v poledne nakupovat v Unihoby, tak je to ona. Úplně dokonale si umím vybrat místo. Já jsem doufal, že tohle bude takový prázdný parkoviště, že tady nebude akce. Když se rozhlídnu po celém parkovišti, tak se ani jedno auto nehne. Do žádného ani člověk nenastupuje. Jen co tady zastavím, začnu točit. Tady paní vedle mě. Na druhé straně teďka přijelo auto, naproti mě teďka přijelo auto a typci si tam dávají kafe. Ahoj. No, je to sranda. Jelikož je Martě v práci a já jsem si nenakoupil suroviny na to, abych si navařil oběd, tak jsem domluvený s Malinou, že teďka někam pojedeme na jídlo. No jo, teď je jako nový. Že neuhodnete, v jaký části právě teďka Pardubic jsem. No pokud nejste Pardubáci, tak asi ne, ale jsem v centru. Všude tady máme totiž parky. Každopádně ještě jsem vám chtěl říct jednu věc a to je to, že Bender vydal fanfikci. Sice tam je napsáno 18+, ale kámo, já bych to dal tak 99+, protože jako je to strašná prdel, ale je to ty vole. To nejde popsat slovama takovýhle video. Je to hraná fanfikce, to znamená, on tam předčítá a ty lidi, nebo někteří z těch lidí, kteří jsou v té fanfikci napsaný, tak to hrajou. My hrajeme to, co je v té fanfikci a že je to hodně úchylná fanfikce. Já bych řekl, že takových 50 odstínů šedi krát 50 odstínů temnoty, to celý na druhou, tak je zhruba asi tak 2% toho, co je v tom videu, protože doporučuju se na to podívat. Evil Bender 47, Freak Out Bender, jeden na ten samý člověk, on má strašně moc přezdívek. Pokud neznáte, doporučuji dát odběr, je to super týpek, ale předpokládám, že asi víte, o koho jde. Já to dám radši do popisku videa, takže nahoře v popisku videa. Já říkám nahoře v popisku videa, i když ten popisek je pod videem, ale no to je jedno. Takže tam bude odkaz na to videjko, možná i tady někde v infokartách. Berte to s rezervou a berte to, takže to je prostě z prdele natočený. Jo, není to vážný video, ono upřímně na tohle téma se vážný video ani dělat snad nedá, ale fakt jako je to pecka. Máme pátek dopoledne, já tohle počasí miluju, prší nám. Letos si myslím, že je to první déšť, který na nás přišel. To znamená už nějakých 48 dní, 47 dní máme nový rok a já jsem se zrovna včera rozhodl, že budu dneska točit perly ze světa a ono začne chcát. Takže si to nechám asi až na příští týden. Každopádně potěšila mě jiná zpráva. Já už jsem sice teda jako dlouho Pokémony nehrál. Teď jsem koukal na net a zjistil jsem, nebo jako já už jsem to věděl, ale myslel jsem si, že to releasnou až zítra, to znamená pro vás v sobotu, ale myslel jsem si, že nová generace Pokémonů ještě není a ona už je. A já jsem ji teda začal chytat, protože mě zajímalo, co tam je za pokeše, protože jako ohledně seriálu, tak já jsem sledoval jenom ty první série, když jsem byl malej, kde byly jenom ty základní Pokémony a tuhle tu druhou sérii za stolik neznám, ale už tam něco mám, už mám něco chyceného, co ještě nemám. Mám nějakýho pavouka, vůbec nevím, kdo to je. A tohle z toho hod nebo hud, taková dost divná sova, ale myslím, že na tohle si pamatuju jako ze série. Taky vám přijde, že když se podíváte na to okolí, jakože nikde není sníh a nic takového, že je spíš říjen než únor. Top boty do top únorového rána. Teď tady mám nějakou vakoveverku, akorát, že mi jedním prstem nejdou moc házet pokebalinou. Čuník, to je čuník, aha, čuník. Tohle upřímně neznám, ale vypadá to, že z něj bude velký frajer asi. Tam je i nějaký medvídek a přijde mi, že ta animace je daleko lepší než u těch původních Pokémonů teda. A dokonce máte na výběr jakoby z víc jídla, co mu můžete dát. Buď toho sklidnit, nebo dvakrát víc candy, anebo asi by vás měl rád, klasika, že jo, já zkusím tenhle, abych chtěl dvakrát víc candy, když ho chytím. Tak schválně, jestli to funguje. Jo, 5. Takže to není dvakrát víc, ale o dvě víc. OK. Tak, jak můj telefon? Tak i já jsme úplně mokrý. Udělal jsem si asi 2 kilometrovou procházku. Těch Pokémonů jsem si nachytal daleko víc, než jsem jich ukázal v tom videu. To bylo jen takový jakoby náčrt. A teď si zrovna přijdu jako za starých časů, loni v létě, kdy to vlastně vyšlo. A natáčel jsem to taky do týdenních vlogů a taky takhle na kameru. Takže je to zajímavý, no. Tak jsem si jako zavzpomínal. Ano, také nám tady bouchají v semtíně kousek. Každopádně já teďka půjdu domů, půjdu se stříhat ten týdenní vlog a budu přemýšlet, jestli na ten herní vedlejší kanál, kam třeba můžete ještě dát odběr, pokud jste ho nedali, tak jestli tam budu natáčet takhle Pokémony druhé generace. Ono třeba bude zas hezky a půjde to líp. Tak jo, tak já se s váma asi rozloučím, tak se mějte krásně. Doufám, že se vám tenhle týdenní vlog líbil a uvidíme se zase za týden. Zítra čekujte 20 faktů o Strážci Galaxie v 10 dopoledne a v týdnu, hele, ještě uvidím. Něco mám natočenýho, něco ještě budu muset sestříhat, ale určitě se máte na co těšit. Takže zčekujte i ten vedlejší kanál, zase nám tady bouchají. Zčekujte ten vedlejší kanál a mějte se krásně. Ahoj.